helejte se, podívejte se. Představte si, že já se dennodenně setkávám s lidmi působícími ve školství. Už si to představujete? Dobrý večer. Večer. Velké téma našeho současného školství je inkluze. Někteří žáci si však pletou pojmy a zaměňují za all inclusive a požadují po učitelích neomezený přísun alkoholických nápojů. Podle slov pedagogických pracovníků a dokonce i vyučujících speciální pedagogiku na vysoké škole nebylo inkluzivní vyučování úplně dobrý nápad. Většinou se totiž žák se speciálními potřebami nepřizpůsobí třídě. Nýbrž třída, včetně učitele, žákovi zařazenému v rámci inkluze. Jak tedy asi bude vypadat vzdělání v budoucnu? Teď, pane, podstoupíte test na získání svého IQ a svých schopností. Máte jeden kyblík, do kterého se vejdou 2 litry, a druhý kyblík, do kterého se vejde 5 litrů. Kolik máte kyblíků? 2? Děkuji. Vážení televizní diváci, určitě se mnou budete souhlasit, že Vybíjená je takovou popelkou míčových her. Opomíjená, nepodporovaná, ušmudlaná a o olympiádě si může nechat jenom zdát. Ale to by se mělo brzo zcela změnit. Vedení Plzeňského divadla totiž jedná o nastudování muzikálu Metráček, který právě Vybíjenou oslavuje. Dynamika této míčové hry, soudržnost kolektivu, solidarita se slabšími, sladko zvítězství, to vše bude přeneseno na divadelní prkna. V kuloárech se proslýchá, že hlavní roli by měla údajně stvárnit Věra Bílá. ...28. a 29. dubna proběhne, nebo lépe prolétne, v Plasích 2 den ve vzduchu Plzeňského kraje. A bude sláva, jelikož Česká aviatika, stejně jako Československá republika, slaví 100 let. Představí se létající stroje různých kategorií, helikoptéry, vrtulníky. Kam nás to vedou? Do vrtulníku. Do vrtulníku? Jo, do vrtulníku, ale nerozčilujte se, má dva, já vás toho malého dostanu. Tryskáče, dvojplošníky, kluzáky, dopravní a dřevěné letadlo nebo i drony. Ty ale budou mít solo na dron festivalu v Plzni v červnu. A tam se také představí dron zabiják. A teď něco z poezie. Právě vyšla nová sbírka klobásní. Napsal ji asi jediný klobásník v našem kraji, Luboš Valeček. Sbírka se jmenuje Klobásně o klobásách. A já vám z ní zarecituji ukázku. O vzácná mozaiko z moušlavých mas. Hovězí vepřové, špekový kras. Ve střívku oděná, laskavá, voní, já bych šel světa kraj, jen a jen pro ni. Prošla si peklem v kouřové cloně, visela na háku, teď je tu pro mě. A jak tu tak čeká, smyslně ohnutá, oplývá něhou a ani nedutá. Já bych ji laskal tak rád. Nad láskou však vyhrál
hlad. Objednávky, náměty a připomínky pište na e-mail prasopes@plzeň.cz. Rozmohl se nám tady po Plzni takový nepěkný nešvar. Týká se hlavně mladších žáků. No, pane řediteli, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Ale, to je mi pěkné. No, pane řediteli, učí se dobře, to nemohu říct. Ale máme tady jeden takový ošklivý, nepěknou věc. Takový mladší žák, vlastnící mobilní telefon, potká dospělého muže, který se ho slušně zeptá, kolik je hodin. Dobře vychované dítě se snaží pomoci a nemajíc náramkové hodinky, vyndá mobil. A v tu chvíli dospělý zločinec nebohé dítko o mobil oloupí. Ano, opravdu už se to v Plzni několikrát stalo. Tak prosím vás, při poskytování údajů o čase, buďte opatrní a buďte dobří, milí zlatí.